1. května uplyne 15 let od chvíle, kdy se Česko stalo součástí Evropské unie. Země vstoupila společně s dalšími devíti státy, zejména postsovětského prostoru v rámci zatím největšího unijního rozšíření. Tuzemská veřejnost během následujících let ovšem propadla ve srovnání s ostatními státy vůči evropskému projektu významné skepsy. Naplnilo členství v Unii očekávání s ním spojovaná v roce 2004, nebo je nedůvěra vůči evropským institucím oprávněná? je o tom bude řeč. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Našimi hosty jsou dva někdejší premiéři. Bývalý předseda ČSSD Vladimír Špidla, dobrý den. Dobrý den. Taky bývalý předseda ODS Mirek Topolánek. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, první otázka pro oba stejná. Já požádám, je-li to možné o krátkou odpověď na ní, protože pak to rozvedeme blíž, ale ta otázka se nabízí, pane Topolánku, jestli Evropská unie splnila očekávání, se kterými jsme jako Česko do ní před 15 lety vstupovali, nebo jestli nemáme být spokojení. Co si o tom myslíte? Já bych řekl, že tam jsou v obou straně nenaplněná očekávání. Je ze strany Evropské unie, je to ze strany České republiky a jejich občanů. Díky za to krátkou odpověď, pane Špidlo. Řekl bych, že v zásadě se dosáhlo to, co se předpokládalo, ale ukázalo se, že dosažení určitého dílčího cíle neznamená ještě úplné štěstí. samozřejmě otázkou, jestli máme očekávat od Evropské unie úplné štěstí, ale pane Topolánku, když říkáte vzájemně nenaplněná očekávání ze strany Evropské unie i Česka, v čem podle vás sklame nebo sklamala Evropská unie Česko? Vím, že máme málo času. Já si myslím, že pro nás, teda osobně pro mě určitě, ten první květen 24 byl naplněním Nějaké touhy celé generace, možná dvou generací lidí, kteří žili za železnou oponou, s návratu k normálnosti, do standardního světa, do normální civilizace, k demokracii, svobodě. Já jsem vnímal daleko důležitější datum v roku 1999, to byl vstup na to, který pro mě znamenal bezpečnostní záruky. Ten vstup do Evropské unie pro mě byl trochu vynucený. My jsme neměli žádnou jinou možnost, žádnou jinou alternativu a myslím si, že pro spoustu lidí, kteří očekávali po revoluci snadnější život, větší výdělky, tak se to nenaplnilo v tom smyslu, že to jsou dneska důchodci, stejně jako já půjdu do důchodu, tak i ti lidi kolem něco cinkali těma klíčema už jsou v důchodu. A jsou to lidi, kteří mají v rodině exekuci, mají velmi nízké důchody, protože nikdo nezrealizoval důchodovou reformu za těch 30 let. E, jsou nespokojení, frustrovaní, demokracie a svoboda je nezajímá, mm. zajímá je cena inzulínu, výše důchodu, e, bojí se migrace. To znamená, celá ta generace lidí, která u té revoluce aktivně byla, tak je dneska v důchodovém věku a je nespokojená, těch 30 let bere jako 30 let ztracených. A za to může Takže ta... Evropská unie? E, za to nemůže no Evropská Unie. Jste se ptala, z čeho pramení ano. ta skepse českých obyvatel. To je jeden problém. Druhý problém, že vlastně ten přechod centrálně plánované ekonomiky na ekonomiku tržní, která se postupně mění v ekonomiku smíšenou, za to ekonomicky, to znamená daleko větší a trofující veřejný prostor, neznamenal pro ty lidi takový, takové štěstí, jak říkal Vladimír Špidla, než které očekávali. Takže jsou i ekonomicky nespokojení, mají pocit, že všechno bylo uděláno špatně. Ty všechny ty chyby po cestě, které byly buď vyvolané, nebo nezbytné, nebo možná zbytečné, ale každopádně se staly, tak Těch lidí vyvolávají další frustraci. No a ten třetí důvod je, že Češi jsou relativně konzervativní a ta Evropská unie se gyroskopickým efektem posunuje stále někam jinam. Do, od konzervatismu. Od toho konzervatismu k takovému, já bych řekl, skoro, skoro místy, někdy tomu říkám neomarxismus, to znamená, preferuje témata, která, pro nás, která nám nejsou úplně vlastní, většinově, a přitom neřeší nějaké zásadní věci, pro zásadní problémy, zásadní. které nejenom pro nás, ale obecně pro, pro obyvatele mhm. celé Evropské unie, ten proces, který probíhá u nás, ta skepse přece není jenom u nás, i když pomaleji ve všech zemích začínají vyhrávat strany populistické nebo dominovat, Aha. začínají se lidé, začínají být nespokojeni. To znamená, je to souběh několika faktorů, které který, vedou k té skepsi, které k té skepsi Rozumím. lidí, nejenom u nás. Teda. Pane Špidlo, řekl byste, že ty faktory, které Mirek Topolánek vymenovává, si lidé spojují s Evropskou unii a také proto jsou skeptičtí vůči tomu, jak funguje. No, myslím si, že to je jeden z problémů. Jo. Když se podíváte na třeba důvěru k institucím, a to i k institucím České republiky, tak zjistíte, že mezi důvěrou če českých občanů k českým institucím a důvěrou k evropským institucím v podstatě neexistuje. Nevěříme nikomu. Nevěříme v zásadě, v zásadě nikoho. Jo. Čili myslím si, že Mirek Topolánek má pravdu, že. To, co přináší život, to, co přináší těžká politická transformace a co vlastně s Unií není přímo, přímo spojeno, tak vstupuje do našeho uvažování o Evropské unii. To si myslím, že je jasné. Když tady Merik Topolánek také řekl, že pro něj bylo významnější vstoupit do NATO a ten vstup do Evropské unie vnímal jako jistý vynucený krok, protože nám nic jiného nezbývalo v tomto geopolitickém prostoru, vnímáte to, pane Špidlo, taky podobně, že to bylo nutné, že to zkrátka bylo nezbytné? Tak já si na rozdíl od Mirka Topolánka si myslím, že důležitější alespoň pro mě byl vstup do Evropské unie, ale to je jiná věc, to je otázka pohledu. No víte, vždycky existuje alternativa. To není tak, že není žádná alternativa, vždycky nějaká existuje. Je otázka, jak bude vypadat, co, co sebou přinese. Ale rozšíření Evropské unie nebyl projev naší vůle vstupu, jo? To byl projev taky naší vůle vstupu, ale byl to současně to byl projev vůle Evropské unie to rozšíření udělat. Protože A se, mohla dělat něco jiného? To je otázka. No, hele, mohla, mohla. Takže to mohl být i úspěch, že, že nás přijala. Evropská, protože se rozpadl sovětský svaz a tím prostě vznikla velká geopolitický problém ve střední Evropě. A unie na něj mohla reagovat buď, že se teda rozšíří, a nebo ne. A oni se rozhodli jít cestou rozšíření a já si myslím, že to je dobře a že nám to pomohlo, že ten výsledek jakkoliv sebou nesl ohromný množství potom vnitřních problémů, tak přesto tenhle ten prostor stabilizoval. Jestli by se tak stalo něco za jiných okolností, nevím. Ale musím říct, že pro ně do uvažování vstupovala třeba válka v Jugoslávii. Oni viděli, mm -hmm. co se může stát. Mm -hmm. Pane Topolánku, když jste mluvil o tom, co všechno souvisí s tou českou skepsí, nakolik za to můžou čeští politici, potažmo političky, kteří hledají v Unii snadný terč, když se něco nedaří doma, takže lidé vlastně jsou zvyklí vidět na straně Unie to negativní? Samozřejmě za to můžou. Politici můžou za všechno. No, to možná i novináři, ne? <laughs> uh, novináři ještě víc. Je to, víc. <laughs> uh, je to uh, já bych řekl, to znovu souvisí s tím uh, těžce naplnitelným očekáváním lidí. Uh, politici jsou takoví, asi jsou ti lidi, oni si je volí, uh, to znamená všechna ta negativa, která se uh, nahromadila v těch mocích a v těch hlavách za 40 let totality nebo možná z nacistickou okupací ještě déle, se, promítají potom i do té politické práce. Ti lidi se nemění tak rychle, že se to dvě, tři generace, než vlastně dojde k nějaké generační změně. To znamená, mají, mají tu vinu v tom, že bylo velmi snadné a sám jsem se toho dopouštěl a nebyl jsem sám jediný, kdo, když nějaký problém potřeboval pojmenovat, tak si našel nějaký problém, nějaký zjednodušení našel ho v té Evropské unii, i když já jsem to dělal možná nejméně. Nakonec jsem to byl já, kdo vlastně přinutil vlastní stranu ratifikovat Lisabonskou smlouvu, mm -hmm. což, mi, což, mi nikdy, což mi nikdy ta strana neodpustí. Já, si, já se domnívám, že u těch, že lidé se v zásadě o potyku nezajímají, takže se nezajímají ani o tu Evropskou unii. Otevřely se hranice, což dodnes někteří berou jako velkou chybu, já jsem to bral jako velký úspěch prasknutí třetí obruče kostě u toho nasmrt, jako premiér, a jo. když S samoz, jsme se tak dostali jenom do jako premiér, prostoru. ale díky našemu rozhodnutí jsme vlastně přinutili na ty, ty, země sousední k tomu, abychom usilovali o otevření Schengenu. Dneska se ukazuje ten krok jako problematický, i když úspěšný. Takže krátkodobé pohledy vždycky vypadají jinak jak ty dlouhodobé. Pro mě naprosto klíčové, proč beru ten, to členství Evropské unie jako nezbytné. Mm -hmm je opravdu ten geopolitický pohled, protože do trochu studoval aspoň dějepis sedmé třídy, tak ví, že daleko lepší je silné Německo uvnitř Evropské unie, než silné Německo s dominantním, s dominantním Ruskem, kteří si v rámci nějakého hmm. nového koncertu velmocí tu Evropu podílí, jak budou potřebovat. Já to beru jako naprosto geopolitický projekt, v tomto smyslu ta, pragmatický projekt? Pra, naprosto pragmaticky, ta ekonomická dimenze my jsme byli schopni po revoluci během velmi krátké doby přesměrovat 70 našeho exportu do bývalého RVHP mm -hmm. směrem na západ. Dneska máme přes 80 mm. exportu do, do eurozóny, je to hlavně Německo, což zase není úplně pozitivní. Nicméně my bychom zřejmě ten ekonomický krok zvládli i bez toho, protože tu reputaci a určitou kredibilitu jsme mm -hmm. získali právě už tím vstupem do, do Severoatlantické aliance. Pane Špidlo, vy jste zase vedl vládu, když jsme vstupovali před těmi 15 lety do Evropské unie. Mě by zajímalo, jak jste vnímal, když to byla právě ČSSD vedená Jiřím Paroubkem, která v době, kdy Mirek Topolánek byl premiérem a měli jsme předsednictví v Evropské unii, schodila vládu a to se zkrátka odrazilo na, na, českém renomé. Podívejte, na českém renomé se to nepochybně odrazilo a nepochybně, nepochybně to byla chyba. No, z, z hlediska uh, Jirky Paroubka. Vím, že svého času mě říkali, což nemohu potvrdit, ale říkali mi to kolegové, že se pokoušeli s, tady s Mirkem Stopolánkem dohodnout na nějakém hradním míru a že se, že se, to, moc, že se to moc nevedlo. Takže, to jo, to Takže to nevím, to z tohohle hlediska pozadí že se nevím, nechtěl ale, domluvit nikdo. Ale chyba to, prostě, chyba to byla. A je to spíš pro mě příklad trošku obdobnej Brexitu, kdy prostě s daleko menšími důsledky, kdy prostě politik k tomu, aby si zvládl nějaký dílčí problém, rozběhne eskalaci, kterou potom nezvládne. Vy jste byl, Můj pardon. odhad je, mm -hmm. že Jiří Paroubek nepočítal s tím, že to, že to vyjde, ale to... můžu se mílit. Tak, pane Špytlo, vy jste byl pak také několik let eurokomisařem. Ozývala se ta událost ještě v průběhu let přijednání, aha, aha, aha. Za, že tedy Česko nevyužilo příležitosti? To ani, to ani moc ne, protože Česko příležitost využilo. Jo. Ono třeba zvládlo ohromnou plinovou plynovou krizi, čili my jsme bez ohledu na to, jak ta situace jak to vypadalo vypadala doma, jak to vypadalo doma, tak jsme ukázali, že k, ně, že k něčemu jsme, ale to víte, že nás to oslobilo. I když nejsme jediný stát, kde se něco podobného stalo. Belgie, mm -hmm. to bylo daleko delší krize. Já k tomu řeknu jenom tolik, že to nebyl Jiří Parobek a Vojta Filip, kteří zhodili tu vládu, ti asi po páté v řadě vyvolali hlasování o neduvěře vládě a to k opozici patří. E, tu vládu přece zhodili dva hlasy e, strany zelených, e, tehdy vedené. E, šéfem Barandova Soukupem a dva hlasy Václava Klauze. To byl tlustý a vypl, takže je to trochu složitější. Mm -hmm. A to renome, přestože jsme zvládli plynovou krizi a řešili jsme krizi v Gaze a účastnili se těch jednání klíčových o finanční krizi, která mm -hmm. tehdy zrovna jako, řekl nabývala na, na, síle a byli jsme iniciátory těch jednání, tak tím to přece si poškozeno bylo. A to renomé tím poškozeno bylo, protože Belgie, přestože neměla vládu, tak byla schopna to přece zvládnout, protože existovala nějaká vnitřní dohoda. Ta nám tady chybí, takže k té skepsi, kdy jsme o ní mluvili, patří i to, že ta země se možná daleko dalekový statifikovala, rozdělila, než byla rozdělena v době té revoluce, kdy všichni toužili, se nadechli uh -huh. k té aktivitě a k té sobodě, Tak ta tak země je dneska opravdu rozdělená poměrně fatálně. Je to hodně generační problém, jak jsem už o tom hovořil, a je strašně snadné zneužívat ty podstaty, City, tu skepsy, ty obavy, všechny ty uh -huh. frustrace, které ty lidi mají v tom politickém souboji, který dneska rámuje politickou scénu v Česku. Posloucháte Český rozhlas Plus, který hostí bývalé premiéry za z Mirka Topolánka za ČSSD Vladimíra Špidlu. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na Plusu. Pane Špidlo, jste pro větší integraci Evropské unie, o které se teď hodně mluví? Měla by Česko vyjádřit svoji touhu po integraci třeba přijetím eura? Podívejte se, já si myslím, že větší integrace Evropské unie je nezbytná. Je otázka, jestli se odehraje na celém území EU, Evropské unie, to je jiná věc. Ale když vidíte, že svět se vysloveně mění v koncert velmocí, tak prostě unie musí dosáhnout úrovně, která ji umožní v některých alespoň oborech a v některých okolnostech se chovat jako mocnost. Takže podle mého názoru je potřebná vyšší míra integrace v zahraniční politice, v bezpečnostní politice a tak dále ale že bych měl nějaký úplně, úplně přesný představy, to nemám. A ta moje podotázka, jestli bychom měli vyjádřit touhu zůstat v tom, jak se říká, had, jako to v, tom skutečném centrální, v té skutečné centrální části Evropské unie přijetím eura? No, my by se. To nejde, To Je, úplně, je to spíš leg, politikum ne, než ekonomikum. Je to legračně lid. položená otázka, jo, protože my v jádru Evropské unie jsme, ať chcem nebo nechcem Na našich hranicích. I kdybychom říkali, nebo aji, politici, aji, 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 cokoliv. ať říkáme, co říkáme, protože na našich hranicích je Spolková republika Německo, jasný klíč k Evropské unii. A jak už bylo řečeno, většina exportu jde přes Spolkovou republiku a tak dále a tak dále. Čili ta otázka je, zda ne zda máme být a chceme být, my jsme, ale zda chceme mít v tom jádru odpovídající vliv. Mm -hmm. A po mém soudu to vyžaduje přijmout euro. Tak stejná otázka pro Mirka Topolánka, jestli touha po větší integraci je to, co je správné a jestli Euro ano, v nejbližší době. Tak my jsme se dobrovolně vzdali části své suverenity tím, že jsme přistoupili na členské Evropské unie a později na Lisabonskou smlouvu. A tak trochu jsme netušili, že tím vzdáváme části své svobody. Takže já jako člověk v tom hodnotovém pohledu konzervativní, v tom ekonomickém liberální, i pro mě individuální svoboda je nade vše. To znamená, já už v projevu před Jose Manuelem Barózem k pětiletému výročí jsem pojmenoval hlubokou míru integrace nebo tu tendenci k unifikaci jako zhoubnou, která povede k decentralizaci, která povede k erozi toho projektu a po deseti letech, kdy už jsem byl mimo politiku, jsem mu jenom přidal jiná adjektiva. Já si nemyslím, že je to ten směr, že bude, že bude díky tomu, díky odchodu Británie a díky tomu direktoriátu Francie a Německa znásobovat, řekl bych, vůli těch mocností, těch silných zemí a že celý ten projekt bude erodovat v případě, že se bude, bude tendence hlouběji integrovat a hlouběji tlačit prostě do, to, do té unifikace všechny ty ostatní mm -hmm. země. Já jsem přítelem flexibilní, flexibilního členství, které nevím, jestli je vůbec ještě možné. Nicméně, tak jak to probíhá, že některé země jsou v měnové unii, některé nejsou a tím odpovídám na to mm -hmm. euro. Buďme rádi, že ho dneska nemáme. Teda to Dnes musím možná říct, že... a co za rok? <laughs> Hovoří se Možná o za 100, za 150 let bych to dovedl představit. To znamená, já jsem přítelem naprosto flexibilního členství, kde ty země podle, podle svých schopností a podle toho, jak jsou na tom ekonomicky si, si volí určité. A musí existovat nějaký nejmenší společný jmenovatel. Na tom nejsme mm -hmm. schopni se v Evropě nikdy dohodnout. Proto ten projekt vytva vlastně dneska ukazuje takové vnitřní pnutí mezi jižním a severním křídlem ekonomicky, mm -hmm. mezi těmi bývalými zeměmi, a, a, těmi novými zeměmi, nejenom Vyšegrádem, spíše mentálně. To znamená, ty, ty dělící roviny vznikají, je velmi složité najít konsenzus, který je víceméně vynucený pod tlakem toho direktoriátu, který dneska představuje Macron Merkelová. Uh -huh. Tak, pane Špidlo, není to naopak destruktivní prvek direktoriát Macron Merkelová snaha žádný direktoriát Macron Merkelová <laughs> neexistuje. Jo? To opravdu... Uh, unie... Oba jsme tam byli, Vladimír. Oba jsme tam byli, oba jsme viděli, jak to funguje. A Unie je v tomto směru daleko víc koncipovaná na tom, aby nikde nevznikal Řím. To je její problém, že ona je vybudovaná tak, aby nikde neexistoval Řím, aby nikde nevzniklo nějaké dominantní mocenské centrum, které potom pochopitelně vede k řadě konfliktů. Já si myslím, že ta otázka prostě není odpověd, odpověditelná takovou pouhou spekulací. Jsem přesvědčen o tom, že existují důvody, a oblasti, kde se musí Unie integrovat více, jinak bude ohrožená jako taková. Ty to oblasti si... jste vyjmenoval, bezpečnost. No, no, uvědom, uvědomme si to. Prostě tohle je svět, který je ve, ve velkém přerodu, a existuje Čína, Spojené státy, Rusko, řekněme ještě Jižní Afrika a Austrálie. A to jsou země, které budou, zvlášť budely stup, stupňovat ekologické a jin, jiný tlak, tak budou mít tendenci vytvářet direktorium. Mm -hmm. jo. Takže my máme buď možnost jako Evropa být součástí této struktury, a nebo ne. A, nebo ne. Mm -hmm. a k tomu se musíme přizpůsobit. Jaké to bude mít konkrétní pojmy, prvky to je těžké, protože integrace Unie vznikla po druhé světové válce jako důsledek určitého historického procesu je historickým procesem a žádný historický proces není v pravém slova smyslu ředitelný. Mm -hmm. A nevíme taky, jak skončí. A já jsem tady, pane Topolánko, zmínila Vyšegrádskou čtyřku. Zajímalo by mě, jestli podle vás to, že se angažuje Česko velmi výrazně právě v rámci této skupiny, mu spíš pomáhá nebo spíše škodí? Mm. Já nevím, jak dalece si myslíte, že se angažujeme v rámci Vyšegrádu. Záměr ten Vyšegrád byl nepochybně silnější, až nebezpečně, protože jak i Fico, i, Đurčán, i Tusk byli daleko víc konsenzuální politici, než je dneska Orbán, nemluvím o slovenském premiérovi, a než je, než je sice premiér Moravěcký a Jaroslav Kačinský v pozadí. Myslím, že se Vyšegrád dneska zhodne na negativních tématech, na negativní vymezení, ale té pozitivní politiky, která by ovlivňovala Evropskou unii, je tam daleko méně. Uh -huh. To znamená, Vyšegrád by mohla být teoreticky nějaká báze při nějaké erozi Evropské unie. Já se bojím, že ty historické resentimenty a to, ta lokalizace ve středu Evropy je spíše komplikací historicky, historicky determinovanou a v tom v tomto smyslu by to bylo sice přání otce myšlenky, bylo by krásné, kdyby Vyšegrád fungoval jako nějaký malý Benelux. Už, ale Nicméně myslím, není, že to není úplně možné a já preferuji v tomto smyslu, ať se stane cokoliv, zůstat v tom severním křídlu Evropské unie, já tomu říkám Marková zóna, což je Skandinávie, možná část Beneluxu, je to Německo, my, možná Slovensko, Rakousko a tím to končí. Uh -huh. Nicméně já jsem se chtěl vrátit k tomu, když jsme se bavili o tom, jestli to, je tam malý Řím, velký Řím, Selma je což je nejvýše postavený úřední, nebo jeden z nejvýše postavených úředníků. Mluví se úředníků. o něm jako o šedé eminenci, o eminenci v je, určitě, je určitě mocnější, Evropských než institucí. je předseda Evropského parlamentu Tajány a Merkelová je nepochybně mocnější než Juncker, protože si ho tam dosadila. To znamená, je to, je to, trochu složitější, já si myslím, že tam existuje ten direktoriát, existuje ten velký tlak, je to vidět i na tom, jak si Německo dokáže prosadit v Evropské komisi svoje zájmy, přestože jsou proti směrnicím a má celkovém směřování. Vladimír Špědla, možná ti, kteří si dívají na naše internetové vysílání nebo prostě na webčeské rozhlasu, vidí, že se chytá za hlavu. Mě nechytá by zajímalo... Za <laughs> proč? Všechno čtyři ne. teda. Nechytá se za, za hlavu, bolej, bolej ho zádat, což bohužel přináší tak, Už to, pomalinku se blížící vyšší věk, takže to nebylo za hlavu, chytání se za hlavou. Podívejte se, Samozřejmě, že Unie je směs federálních prvků, kde když se hlasuje v radě, tak český hlas má jednu váhu jako hlas Angely Merklové, čili to je rovnováha, kterou v žádném jiném uspořádání nemůžete získat. Takže to má prvky do určité míry federální, to znamená ty, které jsou zpravované tou nadnárodní strukturou, a pak jsou tam prvky čistě mezivládní, kde pochopitelně reálná, reálná hodnota, reálná váha těch států hraje roli. A to je podle mě jeden z problémů rozšíření, protože rozšíření posílilo. Oslabilo ten federální prvek a posílilo ten mezivládní prvek, tu rovnováhu sil. No a v rovnováze sil, jak říkal Napoleon, vítězství je vždycky u větších praporů. Je. Mm -hmm. Takže to To, je někdy no, to někdy hraje roli malém psovi, taky. Ne, tady ještě. Vy... To... Já jenom ještě se vrátím k tomu, kdy jsme mluvili o tom, jak je třeba více integrovat některé oblasti. Na Evropské unii nebo na EHS a původním společenství uhlí a ocet, jak se to vyvíjelo, mi nejvíc. Víc vadí věc, kdy se, kdy se něco dohodne, nějaký model ekonomické spolupráce. Čtyři svobody, volný pohyb zboží, kapitálu, služeb a osob. A ani se ten projekt dokončil, aniž ten projekt v podstatě začal fungovat, tak se přináší nový projekt, spíše politický, a jakoby překonává a nechává a není v mlze to ten vývoj, ten, o kterém znamra... mluví ne, Není, já jsem, já jsem, v tomhle, asi jsem víc technicistní, já mám rád, když ten projekt má začátek a konec, no a ale pak nemá na, základě konec. Pořád na základě, vyhodnocení, ho na základě vyhodnocení úspěšnosti toho prvního kroku dělám ten krok druhý. Evropská unie, vlastně, my jsme asociační dohodu podepisoval Klaus v době Maastrichtské smlouvy. Vstupu jsme s Vladimírem Špidlou 1. května 2004 v době platnosti smlouvy z NIS. A za mě se potom schvalovala smlouva Lisabonska. To znamená, každá ta smlouva znamenala určité, určitou míru ztráty nezávislosti a suverenity a předávání těch kompetencí do Bruselu s tím, že pro mě byla maximem možného, mm -hmm. už ta smlouva Maastrichtská, už ta, byla, už ta přinášela některé integrační a politické prvky, které pro mě byly těžce pro vás. Pak už to šlo Absolutně zahranou. Tak krátká reakce Vladimíra Špidly, ještě máme chvilinku. No, já Pro vás řek, to zahranou není. Ne, podle, podle mě to zahran, zahranou není, ale hlavně ten problém je, že opravdu budoucnost boží vždycky plány přítomnosti. Prostě e, nikdo si nemyslel, nebo třeba Emmanuel Todd, francouzský sociolog, už někdy v roce 79 napsal, že se Sovětský svaz zhroutí v 90. letech. Jo. Takže byli lidi, kteří předvídali zcela zřetelně, ale v, v, obecně pro obecné politické mínění rozpad Sovětského svazu uh -huh. byla neočekávaná událost. A tady vám můžu popsat jeden, jeden no setkání s Jackem Delorem, který v zásadě bych řekl, je, konce, má koncepci méně, ale více, jo, jako méně, ale důsledněji. A tam jsem zřetelně viděl: oni zavedli euro a mysleli si, že v některých věcech prohloubí Unii a najednou se jim rozšíří, najednou se rozpad svaz a oni museli reagovat úplně jiným způsobem. Čili plán, který měli víceméně... No, plán, který měli víceméně tak, jak z toho vytyčil vy, prostě v euro, další kroky a pak uvidíme, tak byl zbořen dějinami, které ho na nás čas od času kašlou. Za účast právě proti děkuji bývalým premiérům, jednak bývalému předsedovi ODS Mirku Topolánkovi a také Vladimíru Špidlovi, bývalému předsedovi ČSSD a také bývalému euro Komisaři. Pánové díky. Nasledanou. Za, za pozornost děkuje Veronika Sedláčková.